Záchranáři v Kolíně nad Rýnem dál pátrají po dvou lidech, kteří by mohli být v troskách zřícených budov. Městský archiv a dva přilehlé domy tu spadly včera. A v Kolíně nad Rýnem je taky naše zpravodajka Hana Šarfová. Hano, je ještě vůbec nějaká šance, že by v těch troskách mohl někdo přežít? Dobrý večer. Podle samotných záchranářů je šance na záchranu lidských životů téměř nulová. Pes včera sice označil místo, kde by se zasypaní lidé mohli nacházet, ale ty samotné vyprošťovací operace ještě ve skutečnosti vůbec nezačaly. Napřed je totiž potřeba zpevnit nestabilní podloží. Potom teprve bude moct na tu plochu vjet těžká technika a strhnout zbytky poškozených budov. Ty totiž hrozí zřícením a mohli by zavalit záchranáře při práci. To znamená, nejdříve zítra večer budou moci záchranáři začít rozebírat tu hromadu sutě a to není dobrá vyhlídka pro případné oběti pod těmi sutinami. Více v naší reportáži. Tuny a tuny suti. Jen oni mlčky vyprávějí o včerejším dramatu. Okolo druhé odpoledne v budově archivu Zaduní 30 lidí mají 3 minuty na záchranu životů. Slyšel jsem hroznou ránu, utíkal jsem na chodbu a pak se zřítil strop. Kdybych zůstal sedět, už bych byl mrtvý. Ne všichni mají takové štěstí. Záchranáři zatím marně pátrají po dvou mužích ze sousedních domů. Ty spolu s archivem zmizeli v 28-metrovém kráteru. Šance, že někdo přežije, je bohužel mizivá. Vrstvy suti jsou moc husté. Havárie souvisí se stavbou nové trasy metra. Pracovníci archivu si už dříve stěžovali na praskliny ve zdech. Vyšetřovatelé teď hledají viníky. K odpovědnosti se ale nikdo nehlásí. Pukliny jsme pravidelně nechali kontrolovat. Ještě v lednu statik potvrdil, že budova je stabilní. Jen málo přitom chybělo k ještě většímu neštěstí. Před 9 dny tudy procházely tisíce lidí v masopustním průvodu. Veselici vedle časované bomby zachytila i kamera České televize. Nejde jen o lidskou, ale i kulturní tragédii. Pod troskami leží paměť prastarého města. Tedy 30 kilometrů nejcennějších archiválí celoevropského významu, nejstarší z roku 922. Tyto středověké smlouvy zůstaly zázrakem nepoškozené. Vzácné císařské buly jsou ale zřejmě v troskách. Hana Šarfová, Česká televize, Kolín nad Rýnem. Už víme, že ty nejcennější dokumenty se s archivou zachránit podařilo, nicméně jak citelná ta ztráta pro Němce je? V případě, že se nepodaří zachránit velkou část archivu, bude to ztráta nejen pro Němce, ale doslova pro celý kulturní svět. Historický archiv v Kolíně je největším komunálním archivem na sever od Alp. Jeho pojišťovací hodnota se pohybuje okolo 400 milionů eur, tedy víc než 10 miliard korun. Ovšem odborníci hovoří o tom, že ta hodnota je ve skutečnosti nevyčíslitelná. Je tu řada středověkých rukopisů, které ještě nebyly ofoceny, neexistují od nich kopie. Jsou tady také zůstalosti významných hudebních skladatelů, například Jacka Offenbacha, nebo spisovatelů, mezi nimi laureát Nobelovy ceny Heinrich Böll. To znamená, je tu velké riziko, hrozí ohromná ztráta a proto se záchranáři zaměřují i na záchranu těchto památek. Dnes bojují zvláště s vodou, opatřují tu hromadu suti speciálními plachtami a na cestě už jsou i expertní týmy, které by měly pomoci s restaurátorskými pracemi, ale samozřejmě prioritou veškerých záchranných prací jsou lidské životy. Z Kolína nad Rýnem živě Hana Šarfová.